Ahoj, tady Alex a já vás vítám na kanále Samé zajímavé věci, které jsou součástí na kameru.cz. Dneska vám povím o 10 zvířatech, které internet považuje za hrdiny. A hrdinové to určitě jsou, a to nepřeháním. Kočku Scarlett často označují za ohnivou hrdinku a dokonce o ní píší knihy. Proč? Protože v roce 1996 zachránila před požárem svých 5 koťat. I když riskovala svůj život, tak jedno po druhém vynosila do bezpečí. A prakticky hned po události dostala New Yorkská liga záchrany živočichů více než 7000 žádostí o získání Scarlett a jejich koťat do péče. Kočku hrdinku získala Karen Valen z Brooklynu, která se o ní lásky plně starala až do smrti. Joe Stelnaker si pořídil německého ovčáka Buddyho a naučil ho volat na linku 911, což je jako 112, ale v Americe. Joe totiž často ztrácel vědomí a věděl, že by ho pes někdy mohl zachránit. V roce 2008 měla záchranná služba podivný telefonát, kdy pes vyl a kňučel do telefonu. Záchranáři poté nepřijeli zbytečně, zjistili, že je Joe v bezvědomí a ihned mu pomohli. Za pár dní se Joe mohl vrátit domů z nemocnice. Papoušek Willy zachránil dvouletou Hana Kus, když se začala dusit. Papoušek začal dělat hluk a křičel: "Mami, dítě, mami, dítě." Megan Howardová, chůva dítěte a majitelka papouška, přiběhla a uviděla, že se dítě dusí. A právě díky papouškovi stihla čas pomoci. Michael Bosch se svým kokršpanělem Henným měl autonehodu, kde se auto převrátilo, ale Michael zůstal při vědomí a stihl psa pustit ven, aby ten mohl zavolat o pomoc. Svému nápadu nevěřil, ale skoro 5měsíční Fenka Henný k místu nehody opravdu přivedla pomoc a podle lékařů pánovi zachránila život. Pánička Mary Lane a její muž odpočívali na pláži společně s jejich čovou Chichi a Chichi byl velice klidné povahy. Ale najednou vyskočil a někam se rozoběhl i se židlí, ke které byl přivázán. Zjistili, že běžel ke starším dámám, které se topily a právě díky Chichi stihla Mary a její muž dámy zachránit. Kocour Pering zachránil život své nové paničce v ten samý den, kdy se ho přinesla z útulku. Emmy Young trpěla cukrovkou, dostala záchvat a upadla do bezvědomí. Pering ji začal pošťouchávat a probudila se, ale byla tak oslabená, že si nemohla zavolat na pomoc syna. Kocour Pering se tedy rozeběhl do jeho pokoje a začal ho pošťouchávat, čímž jej upozornil na to, co se stalo a zachránil jí tak život. Poník Magic pracuje s pacienty, kteří potřebují péči a pozornost, chodí po nemocnicích, domovech důchodců a podobných zařízeních. Právě tomuto koníkovi byl udělen titul nejstatečnějšího zvířete roku 2010. Proč? Magic přišel ke své nové pacientce, která žila v domově důchodců, a ta, když uviděla koníka, byla učarovaná a řekla, že je moc hezký. Přestože už 3 roky s nikým neprohodila ani jedno slovo, po této události začala znovu mluvit s personálem a ostatními lidmi. Kočka Schnauty začala ve 2 hodiny ráno panikařit. Vyskočila nahoru spící Trudy Guy a začala jí tlapkou šťouchat do nosu. Zpočátku si toho majitelka nevšimla, ale potom, když otevřela oči, tak zjistila, že se kočka chová divně. Také potom díky ní zjistil, že se rozbil plynovod vedoucí do domu a plyn unikal do sklepa. Hasiči později řekli, že bylo namále a celý dům mohl vybouchnout. Kočka poté za svůj čin dostala ocenění fialová packa. Počkat, nesnažila se ta kočka zachránit sama sebe? Nevermind. Páníček Brad Green se procházel se svým 15-letým psem Essie, když se pes najednou začal chovat divně tak, že tahal vodítko na druhou stranu. Což bylo velice neobvyklé, protože pes byl normálně poslušný. Brad ho pustil a pes se okamžitě rozeběhl ke zmrzlému 94-letému muži. Stařík měl těžké omrzliny, ale byl živý, a to díky Essie. Muž bohužel několik dní po události stejně zemřel, ale díky psovi se dostal do lékařské péče. V srpnu 2007 surfoval Todd Andris u kalifornského pobřeží, když ho zrovna napadl žralok a muž následně začal silně krvácet a rychle ztrácel naději na přežití. Žralok byl totiž nebývale agresivní. Najednou připluli delfíni a žraloka zahnali a poté muži pomohli se dostat na břeh. Moc si vážím vašich lajků, komentů a odběrů, všechno mi to dělá dobře na srdíčku a motivuje mi to dělat další videa. Takže prosím, dejte like a dejte koment a přihlašte se k odběru. A teď pst, tajná informace. Tady může být vaše reklama, a to na dlouhá léta a za malé peníze. E-mail je v popisku. Jo, a mimochodem, tenhle kanál je otevřen pro každého. Pokud chcete spolupracovat, tak použijte e-mail v popisku, já budu moc rád. Já se jmenuji Alex, sloučím se s vámi a přeji vám krásný zbytek dne. Čau!